Nějakou takovou vzpomínku, Ladíku, bys mohl dát na Toníka Krista? No, tak na Toníka Krista je to teda smutný, že nás opustili prostě. Vždycky si říkáš, že tohoto člověka to nemůže potkat, že vlastně by mohl být nesmrtelný, ale jak vidíš, tak prostě přijde to ze dne na den a skutečnost je taková. No já samozřejmě Toníka znám od té doby, co jsem začal hrát u Žadoviáků. Žadoviáci byli založeni v roce 55, ale já jsem tam přišel až v roce 73. Mm-hmm. Tak samozřejmě Toníka jsem zažil jako kapelníka a myslím si, že jsem si taky z jeho práce něco vzal, protože už tenkrát jsme pravidelně zkoušeli. A to se děje teda i dnes, no samozřejmě dnes ne, bohužel je taková doba, že nemůžeme se scházet ve větším počtu, no ale tenkrát se pravidelně zkoušelo a těšili jsme se jak na zkoušky, tak samozřejmě i na ty kšefty. A prostě Tonda byl vždycky perfektně na tu zkoušku připravený. Mně se to taky někdy stane, že si nachystám věci, které se budou zkoušet. Ale vzpomínám si, že chodil s takovou taškou, ve které měl noty, jenom na tu zkoušku. Samozřejmě ten náš notový repertoár byl strašně obsáhlej, tak by se nevešel do té jedné jeho tašky. Samozřejmě na Toníka vzpomínám velice v dobrým, protože se vždycky choval slušně. S nikým se nepohádal, uměl prostě s lidma jednat a to je vlastně taky vidět. Vychovali s Vojtěškou jako s manželkou, vychovali tři syny, kteří jsou velice slušní a samozřejmě Petr u nás hraje a je to taky velice vzácný člověk, protože přál bych ji vidět, nebo vidět, jak on vede, jako klasu říká mu ministr financí. No, a to je vidět prostě, že tak byl vychovaný tím Toníkem. No. Takže zažili jsme spoustu krásných chvíl při té muzice. Samozřejmě byly tam i takové chvílky, kde přijeli se Štěpánem Šmídem, se kterým hrál baskřídlovku. No, já jsem si postavil saxofon za auto a oni mě ho přejeli. Takže i takové příhody se stávaly. No, ale znovu říkám, prostě práce s ním byla velice dobrá. Mělo to hlavu a patu a mělo to jakýsi řád. Nebylo to takové jenom zahrajeme, přehrajeme, všechno mělo prostě svůj řád. No. Proto taky ta kapela se někam dostala, že prostě za jeho vedení jsme získali zlatou křídlovku v Českých Budějovicích v roce 78. Ladíku, a já si nepamatuju, že by byl nějaký smutný, že by byl nějaký naštvaný. Pamatuju si, že jsem prý muzice naštval, nebo byl nějaký takový... Nepozor, ano, on dovedl se naštvat, ale 99% prostě byl veselý a kamkoliv přišel, tak jeho usměl, prostě... Usměl, se usmíval. Jeho bylo prostě takový ej chuchu na moři, aj ve vzduchu. To bylo prostě jeho takový pořekadlo. Malá postavička, ano, že? Ale jako malá postavička. Říkám, nikomu nikdy neublížil, s nikým se prostě nepohádal a byl takový člověk, že když někam přišel, tak najednou v té místnosti bylo veselo. Jo, bylo ho prostě plno. Takže vzpomínáme na Toníka. Bohužel jsme se s ním dneska museli rozloučit a je to prostě taková smutná událost, protože ještě minulou sobotu hrál na pohřbu a dneska jsme hráli vlastně my jemu. A kolik by tady bylo dneska muzikantů, kdyby to bylo možné, co? Kdyby to bylo, protože já jsem to všem muzikantům a všude se to dalo, tak někteří volali, ať se prostě nezlobím, ale že doba je taková, že mají obavy z toho, aby se prostě něco nestalo, no tak, takže nepřijdou. Že? Takže... No ale tak minimálně stovka by jich tady byla, tady vždycky chodívají muzikanti. Že by jich bylo i víc. Na pohár by tady chodilo, i víc, protože on byl prostě mezi všema muzikantama velice oblíben. I když, je pravda, on celý život hrál jenom u Žadoviáků. On nehrál v jiné kapele. Jo? Zrovna tak, dneska Mirek Surka, ten je tady s náma, že? Taky nikdy nehrál v jiné kapele než s Žadoviákama, že? No mně se teda podařilo od roku 65, jsem začal hrát aktivně, tak to byla kapela po mojem bývalým stařičkovi, že? Tak jsem tam hrál do roku 73, no od toho 73. roku jsem teda přešel k Žadoviáku. No, tak to už je také. Tak jsou tam prostě dodnes a od roku 92 dělám kapelníka, no takže... To už je také druhá pěkná doba. No tak jsem
nejdéle sloužící kapelník u Žarovňáku, protože po Tojníkovi Kristovi pak asi na 4 roky dělal kapelníka Tonda Doupovec. Uh-huh. Samý Tojník? Ano, samý Tojník. No, Tonda Doupovec taky už nás dávno opustil, jinak teda byl to velmi, velmi, velmi dobrý muzikant. On byl trošičku takový živelnější, uh-huh. ale jako muzikant byl fenomenální. Jo, jako muzikant amatér, uh-huh. tak byl velmi dobrý. No a tak poté, říkám, od toho 92. roku jsem to prostě převzal a tak to do dneška prostě táhnu. Tak to dneška táhnu a myslím si, že mám kolektiv dobrý, protože když jsme i, jsem to psal v Blanice, když jsme hráli třeba v Žarovicích na Válení dyni, tak to někdy vždycky za náma došel, že stál tam vzadu za doprovodama, protože s těma klukama hrával. Mm-hmm. V poslední době už nehrál, protože měl trošičku problémy s očima, takže vždycky jenom za náma přišel a říká, Ladíku, zahrajte mě velikonoční polku a já půjdu doma. Tak jsme mu zahrali velikonoční polku, poděkoval a říká, tak teď už nic lepšího zahrát nemůžete, tak já se vám vločím, ej chuchu, na moře, ve vzduchu a odešel. No, no vzpomínám si, tento rok jsme byli na Válání a také tam došel a ano, také vzpomínám, jak to tam vůbec začalo a jak byl hrdý, že to je v Žarovicách. Je to tak, no. Takže nech mu je Ruda lehká, Ladíku, a vám nech to hraje a těšíme se ze Žarovňáku a z dobrých, vynikajících koncertů a už aby byli. Nebo... Říkal jsem to teď klukům, říkám, pamatujte si, až toto pomine a my se dostaneme na jeviště, tak nás z toho jeviště nedostanou. Nedostanou vás. Musíme to všechno dohnat, to, co teď zameškáváme. Tak děkuji, adresář, nechytneš koronu. Ano. Tak díky. Děkuji.